Vítejte na prohlídce bytu, který se nachází v tiché části sídliště Dašická, zhruba 200 metrů od gymnázia. Je to celkem klasický zděný byt s koupelnou po rekonstrukci a malou komorou. Možná se vám bude zdát na první pohled docela obyčejný, ale z mého pohledu, z pohledu makléře, považuji tento byt za poměrně dost výjimečný. Dobrý den. Asi se ptáte, proč je z mého hlediska tento byt tak výjimečný. A já vám to ráda povím. Jsou to náklady na bydlení, které tento byt dokáže snížit na naprosté minimum. A to nejen teď, ale i do budoucna. Prvním důvodem je bezesporu velmi nízký fond oprav. Je to doslova pár korun. A přitom dům je ve velmi dobrém stavu, má novou střechu i stoupačky, je bez dluhů a naopak má již našetřeno na další údržbu. Prostě tady dům dokáže dobře počítat. Druhým důvodem je vlastní ohřev vody. V kombinaci s novou koupelnou a sprchovým koutem je to z hlediska úspory ta nejlepší varianta. A třetí důvod je asi ten nejzásadnější. Byt je ideálně připraven na možnost instalace krbových kamen. Zde je vstup do jednoho z komínů. Tady je prostor na skladování dřeva v jednom ze dvou sklepů. A tady můžete mít dřevo nebo pelety přímo v bytě. Dobrý výběr kamen, ať už moderních nebo tradičních, vám umožní bez problému vytopit celý byt. Myslím, že není nic hezčího, než odpočívat a dívat se přitom do ohně. A když si koupíte kamna s troubou, můžete v nich upéct třeba pizzu nebo ohřát večeři a ostatní spotřebiče nechat klidně odpočívat. Byt má velmi slušné podlahy, plastová okna a pokud vám nevadí starší kuchyňská linka, není potřeba hned do něj investovat. Snad jen umístit pračku a myčku na správná místa a případně sem ta vysněná krbová kamna. Byt je na klidném, ale strategickém místě. Na MHD to máte přesně 4 minuty a do centra města dojdete klidně i pěšky. V brzké době navíc dojde i ke zkrášlení okolí domu. Vznikne zde nová plocha a přibydou parkovací místa, chodníky i osvětlení. Ovšem tyto výhody poznáte, až tady budete bydlet. Tak abych to na závěr shrnula. Byt je ve zvýšeném přízemí a v obyvatelném stavu. Je proto velmi vhodný pro mladou rodinu i starší generaci, která chce hezky a levně bydlet. Přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.